Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou dětěně 1 a pustíme se do druhého cvičení. Zadání, ano už jste přelétli očima a přečetli, přečti sloupce. Tak ty nové slabiky si nejdříve přečteme společně. Jdeme na to. Dě, tě, ně, dě, druhý sloupeček, tě, ně dě, tě a třetí ně, tě, dě, dě, dě. Si myslím, že to je lehonké, že to zvládáte, takže prosím na chvilku si přerušte video a ještě to procvičte a vraťte se, ještě přidáme interaktivní cvičení. Výborně, jde vám to úplně skvěle, takže poslouchejte kolegu. Ně. Kterou slabiku vyslovil? Pastelka, nebo mi to ukažte. Ně. Tě. Tě. Dě. Dě. Ně. Ně. Tě. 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 Znova tě, ale jiná pastelka. Ně. Ně. Dě. Dě. Já si myslím, že to zvládáte. Tak se pustíme do tohohle. A já si myslím, že to můžu dát třeba čtyřkou. Čtěte. Dě.

Je. Aha, už jste si mysleli, že to jde pořád kola. A potom vás to možná konci trošku doběhlo, nevadí. Zvládli jste to. No a poslední čtení je čtení psacího písma. Dáme to takhle vedle sebe, ale to už nečteme po sloupečcích, ale pořádcích. Takže prosím, je. Tě. Mě, tě. Tě ně, tě, ně, dě, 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 tě, Výborně, já si myslím, že zvládáte slabiky dětěně.